Příběh Johanky z Arku se po celém světě vypráví od roku 1431. Mladá žena musela zemřít na hranici? Byla Johanka vyvolenou Boha? Nebo si ji vybralo několik mužů, kteří z mladé dívky udělali prorokyni? Přestože chránila milovanou Francii. Skutečný příběh Johanky z Arku. V pondělí ve 20.00 na CS History.